Ahoj, tady je Jane. Já vás vítám u třetího dílu v Two Point Campus. Hraju pre-release build, což znamená, že mám recenzní verzi, beta verzi. Zkrátka hraju tuhle hru ještě před finálním spuštěním do provozu. A v minulých dvou dílech jsme prošli první dva akademické roky na první univerzitě, takže teď zkusíme otevřít novou univerzitu a je to Piazza Lanatra. Jo, vypadá to, že tahle univerzita bude zaměřená na kulinářské umění. Takže očekávám nové vtipné kurzy. Uvidím, jestli mě tam možní znovu otevřít tu vědu, co byla minule. Pravděpodobně ne, protože tohle je taky výuková mise. There is so much to learn in the wonderful field of gastronomy. Firstly, I suppose that it's not an actual field. Though with all the vegetables and livestock and so on, there may be rather a lot of time spent in a field. There you have it. The study of food really does cover so much ground that we only manage to scratch the surface and talk about grass. Let's have some music, shall we? Jo, takže tuším, že po nás jeden z prvních studentů bude chtít stánek pro hot dogy nebo něco podobně vtipného. DJ Siu Chef. The campus has opened a new building. Good for us. Tak, a já to zase pauznu, aby mi neutíkal čas. I když mám takový podezření, že zrovna tady to až tolik nevadí. Že prostě rok začne, až mi téc. No nicméně, začneme teda stavět Lecture Theater. Tak jo. Asi dobrý. A Savory Kitchen. Mám tady VR i Science, takže teoreticky je zařadit můžu. Takže minimální velikost je 6x6. Dobře. Tak v tom případě Savory Kitchen posunu někam jinam. Hele, tady nám vzniká úplně krásný místečko na sprchy. A ještě sem přihodím aspoň takhle jedno okno. Třeba. Vidím, že je tady spousta drobností, o které lze tady tu místnost vylepšit, což je fajn. Vrzneme sem jednu kytaru. Proč ne? A Savory Kitchen máme.
Teď se musíme dostat jednoho učitele vaření. Ale zrovna tenhle to nebude. Doufám. Musím si tady počkat 3 dny na nového aplikanta. Tak pojď. This is Felicity Bellbottoms and you're listening to Campus Radio, where we do all the work for none of the pay. We've got a great show for you, but first, here's some music. Start! Nový rok. Yes. The timetable has now been published. Schedule your lives accordingly. Now taking students for gastronomy. Students should check in before trying to learn. Dobrá. A co bychom jim tak dopřáli? Jsem říkala, že tady mám ten prostor na sprchu. To je neskutečný. Pěti místnostka s 5 sprchou. Úplně stačí. Tak jo. Na co nalákáme studenty? Na studentskou místnost. Na studentskou místnost. S velkými okny. No. A vzhledem k tomu, že jsou to studenti vaření, aspoň zatím tady jiný kurz není, tak nesmí chybět studentská kuchyňka. Něco, na co si s tou baštou budou moct sednout? Ale tahle věc zrovna jde otáčet o 45 stupňů. Frequently asked questions. Yes, we are testing you. Tak jo, nesmím zapomenout na gauč. Škoda, že křesla zrovna jdou otáčet o kousek jenom. As a student, it can be hard to find time for, well, everything. Here's Maggie with a tip for getting things done. Multitasking is great. I don't know what I'd do without it. Sometimes I'm there, writing an essay while listening to a recorded lecture and covering an event for campus radio, and it just dawns on me, if multitasking wasn't so great, this would all be a bit much. Thanks, multitasking. If it's not on your CV, it didn't happen. Not to me. Tak, pár umyvadel. Odpadkový koš. Jeden dostatečně hygienický poustr. A toalety jsou na světě. Tak, teď hurá, musíme sem dostat uklízeče. Thank you.
A máme tu private tuition room. No, tohle chci dostat pryč. Děkuju. Nevím, co jsem to právě udělala. Takže začnu radši znovu. Jo, okno se musím dostat. Tak, tohle vypadá docela dobře. Jasně, takže tady by to pak chtělo případně druhého učitele na doučování. Tak ukáž, kdo je tu další než jenom Piper. Tak dobrý, beru Piper. Protože ona má i skilly na doučování. Co tu máme za požadavky? Library, jasně. Já vím. And now, the story of a teaching hospital and some missing bones. Here at the teaching hospital in Mitten, students look forward to a long and healthy life in medicine. But while they were sleeping, with visions of crutches and pharmaceutical machinery in their heads, their teaching skeletons went missing. Netuším, co si tam vždycky přepnu. They tried making their own skeletons out of wire, toothpicks and toilet paper, but sadly, they're 39 bones short and don't know what they're missing. For now, their education and the future of healthcare in our county is looking boneless and a little limp. Fliss, back to you. Students are reminded that this is the fun part. Krásný počítače, moderní. Tady si teda dám bacha na to, abych měla dostatek pracovních míst. Jo, a ještě bych potřebovala narvat něco k jídlu. Tak, později. Teď chci najmout někoho do knihovny. Good.
a chci jim tady narvat ty... kávový a jiný automaty. Security breach. Please change your passwords. Sorry. Tak. Automat na pití, automat na sváču. Odpadkový koše všude, kam se podíváš. Občas nějakou lavičku. Jo, před hajzly, to je nejlepší. Tady jsou ty bojlavice. What am I going to do with my life? I just don't know. Orb. What? Come to an Orb Foundation Learning Center and replace your mind with the power of the orb. Oh, amazing. I'll do that then. Thanks. Tak jo. Dobrý, jídlo máte. A jestli si teď budete stěžovat, tak si mě nepřejte. Teď každopádně potřebuju postavit dormitory. Nějak třeba. Narvat do ní pár zbytečností. Warning. Stupid questions will make you look stupid. Souhlas. Tak jo, děcka, můžete jít chrupat. Teď tu máme... Teď tu máme... nutnost postavit Student Union. Okno sem. Stolky tam. Frequently asked questions. No, I'm not seeing your frog. No, to přichytávání objektů občas je trošku zvláštní. Ale budiš. No, musím sem dostat asistenta. Proč všichni házejí odpadky? Students are reminded to be in two places at once. Takže schedule party. Thanks for joining us on campus radio. If anyone from Two Point Radio is listening in or has received my emails, I graduate next year and will be available for paid or unpaid roles at your station. Thanks. Takže room. Tady máme event, party. 8000 za party.
No, do prkna. Co tu máme dál? Love bench. If you don't know where your class is it really worth going? Tak jo. Úkoly splněny. Možná, že jsem tu Student Union mohla postavit trošku větší, ale že jsem nějak nevěděla, do čeho jdu. No. Jakože dobrý místo, tady hned vedle přednáška. Se tu snaží chudáci. University gives you a bright future and clouds it with debt. A ty si tady jako trsaj. Proč ne? Aspoň, že učebna na soukromí doučování zdá se funguje, jak má. Jasně, takže potřebujeme postavit staff room. Což možná vyřeším, takže teďka si to tady pauznu. Vezmu tuhle místnost a zkusím ji tak nějak jako celou posunout. Můžu? Pickup room. Yes. Tak jo, vezmu si místnost. Ne. A chci jenom upravit nábytek. Ano, chci zvednout tento exit a dát ho sem. A posunout i jukebox. Vkusný odpadkový koš. A samozřejmě i stolečky. Tak jo, co tu máme dál? Čím by se to tady dalo vylepšit? Herna. A bublinky. OK. Obligátní fikus. A šup. Teď nám tady vznikl krásný prostor na staff room. Tak, tím snad tolik nebudeme nasírat vedle sedící učitele. Pohovka, pohovka. Stoleček doprostřed.
Křesílko do čela. No, tadyhle je nějaká ta výstavka s věcmi. A hrací automat. Šipky pro učitele. Snad se netrefí do okna. Nástěnka. Fajn. Obrázek. Kytka nesmí chybět. Lampa. No dobře. Co bych jim sem ještě tak mohla přidat? Já ten koberec. Já chci koberec. Koberec. Nazdar. Krásná studentská místnost. Teda učitelská právě. Tak jo, a můžu to zase spustit. Despite the rumors, the campus grounds are not a toilet. Aha, on se nám film promítá v učebně. Tak to jo. Já koukám, že ten stůl mám daný obráceně. A když už jsme u toho, tak možná postavím ještě jednu private tuition room. Protože nám tady někdo hrozí propadnutím. Bychom asi úplně nechtěli, že jo? Nutně. Visitors should be checked in and then removed immediately. Jasně, že jsem tu tabuli dala obráceně. Nevadí. Tak, pančelka Nelly. This is Harrison Wolf bringing you the Harrison Wolf Power Hour. I've been seeing a lot of stuff about colleges lately. Lots of study here, learn so and so, qualification this and qualification that. But let me tell you something they don't want you to know. It's a scam, all of it. Students are reminded that you came here on purpose. Power Nap Club. Okay.
Aha, začínáme prodělávat. To je zlé. Hezky. To by byl přesně klub pro mě. Jo, aha, tak ono nám to nebude fachčí, dokud tam nedáme asistenta. To jsem nějak nepochytila. Tak tohle bude drahý. Jo, pohybuje se rychleji a prodává kafe. We've all been quizzed at school, but what really happens during a test? You get a question, you write down your answer, and then some bozo tells you that you're wrong. But who's to say they're right? What's so great about their answers? If we've all got the same answers, then what's the point of there being so many of us, huh? I tell you, it's a crime that they make kids take their tests. Not a real criminal kind of crime, of course, but it's majorly uncool, and that's the kind of crime. Students are reminded that I'm not your mom. Jakože docela prodělávám, protože mám moc učitelů a zaměstnanců celkově. Naštěstí mi to teďka trošku dorovnala tady ta challenge. A vám ho kousek posunu, ať nepřekážíte ve dveřích. A máme tu achievement. Donald chodí s Rafaelem. Tak jo. Koho můžeme šmírovat dál? Hejzle v cajku. Sammy. Je. Powernap klubu. Kamarádí se s Olive. Nevynechal ani jednu hodinu a navíc ještě nám chodí na doučko. Dobře.
Tak mohla bych přijmout dalšího školníka. Ale úplně na to nemám teďka prachy, abych si tak typla. Deset studentů z deseti mi pokračuje. No, úplně úspěšní nebyli. Peněz toho taky moc není. No, třeba získat prachy. Tak jo, cuers na to potřebujeme získat budovu. I shouldn't have to tell you, but if Jumbo McNally's getting involved in something, you know it's bad. Jumbo University? What a racket. You can teach Mr. McNally a lesson by signing my petition to have him fired into space. No. Takže sem přidáme. Ha. Já to můžu takhle zvětšit. A nebo naopak zvětšit gastronomii. Co? No, zvětšíme gastronomii. No, tady to musím teďka nechat běžet, aby se mi dokončila ta budova. Aha, tak ono to celé není budova. No, tu máme nějaké prostranství přední. Zajímavé. A nemáme skoro žádný prachy. Tak jo. This season, it's all litigation and litter trays. The Bureaucrats. New episode every week on Bundle Pictures. Takže jsem si vzala menší půjčku, abych měla na svoji krásnou novou sladkou kuchyni. Students are asked
not to ask questions. Která by samozřejmě šla vylepšit o spoustu úžasných věcí. Ovšem, my si to teď tak úplně nemůžeme dovolit, takže jim sem přidám jeden stoleček a to bude muset stačit. No. A o tom, jaký bude ten nový studentský rok, tak to si povíme zase v příštím videu. Takže nezapomeňte dát like a odběr. A já jsem Jane, aktuálně v Luzích. Budu se na vás těšit u dalšího videa, ať už v Two Point Campus, a nebo třeba nějaké jiné hry. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj!